Sláva rodu. Sláva rodu všem. Jestli nás vidíte a slyšíte, přejeme vám všem krásný čtvrtek. Je tady dusno a potřebujeme trošku vyčistit ten vzduch, který tady kolem je, aby přestalo být to dusno. A právě proto si tady Maruška pro vás připravila hafo skutečností a listin, s kterými vás seznámíme, který vám ukážeme. A všechno je to veřejný a všechno je to k moci a k síle člověka, právě k síle toho občana na cestě k tomu člověku. Takže všem vám přejeme krásný večer, krásný čtvrtek a Maruško. Tak určitě my jsme moc rádi, že jste tady zase s námi a kdybyste měli jakékoliv dotazy, prosím, pište dotazy, kdybyste se chtěli dotázat, je to vždycky lepší jakékoliv, nebojte se ptát, my tady odpovíme na všechno, co můžeme. A čím bychom začali? My bychom začali, že tady vlastně opravdu se snažíme o tu podporu té myšlenky, kterou ty si vlastně takhle začal a došel si tím vlastně těmi tvými zkušenostmi a skutečnostmi. A na ten začátek bychom vám ukázali, my toho máme samozřejmě daleko víc, ale abyste věděli, tak Děržava Čechoslovakia, ta už je dávno vyhlášená, v roce 2022, všechno je na tom ministerstvu vnitra. Psali jsme samozřejmě tenkrát ještě jako jeden z lidů československého, 3.8.22, abyste to takhle všichni věděli. Já to budu dávat tady takhle na tu tvoji stranu. Ukážeme, že my jsme i od této doby jsme popošli, protože i toto si parazit dokázal ukrást, převzít a ukrást, ale ta podstata tady zůstala. Tak 1.7.2022 tady je hlášení ve cti naši. Já jeden z lidů československého, tady je obvodní soud a tak dále, aby jsme všichni věděli. Už je tady ten ás, už je tady psáno to ás. Tady samozřejmě 15.9. s razítkem 2023 sebeurčení sebe a národa. Tady ohlašujeme Děržavu. Tady to všechno je. Tady samozřejmě i naše takové nějaké, že pro obchodní společnost ministerstvo vnitra je to psáno naší rukou. Tam to nebudeme stačit to jenom takhle, abyste viděli. Pak samozřejmě hlásíme Děržavu do prostoru naší země, takže je to vyhlášení, protože ať je to vyhlášení písemné nebo ústní, protože i ústní vyhlášení je velmi důležité, to probereme v Olbramovicích. Tady jsem vám chtěla na ukázku ukázat, jak vlastně Mojmír taky psal. To znamená, vyzkoušeli jsme všechny cesty. Všechny cesty jsme procházeli, bádali, tady, jak na to budou reagovat. Tady jak na to budou reagovat úřady, jak na to budou všichni reagovat. A tak dále. Psali jsme ve staroslověnštině. Tady jsou všechno věci, které jsou. Tady taky. Dokonce vlastně. Tady můžete vidět, že jsme se zabývali tou agendou, když to řeknu, živý a tak dále. To znamená tady i s tím otiskem a tak dále. To znamená neděláme nic, co bychom si neprošli. Co bychom nevyzkoušeli na vlastní kůži. Tak to už jsme ukazovali, tady to už jsme taky ukazovali. Máme toho daleko víc, to byla jenom taková krátká ukázka toho, že opravdu jsme s nimi jednali, mluvili, ale nakonec jsme přišli na to, že opravdu, co jsou ty korporátní soudy, co jsou ty instituce, co jsou ty státní zastupitelství, státní už tady není nic, co jsou tyhle ty věci, takže jsme to taky, byli jsme v tom vývoji a tak dále, dneska už víme samozřejmě daleko víc.
Co jsme udělali, tak taky to velké srozumění, a je to velké srozumění do Hágu, ale to je jenom takové srozumění a oznámení, jo? Protože my známe i ty hákské smlouvy, ženevské úmluvy a tak dále. A my jsme jim jednoduše jen napsali to, že si tady uděláme pořádek sami. Takže já to tady teď trošku přečtu. My vám přečteme, co jsme do toho Hágu napsali, abyste pochopili, že se opíráme jenom o naše dějiny Československa, o ty prožité dějiny, které tady vám doloží maminka, tatínek, babička, dědeček. Hej? Že se odvoláváme na to naše, že si nebereme to cizácké a tak dále, že se neodkazujeme na žádné cizácké. Takže 13.7.2022 srozumění. Já, my, jeden z lidu československého. Obvinuje režim politických stran a hnutí České republiky ze spáchání podvodu a vlastizrady na mě a lidu československém a obvinuje režim politických stran a hnutí České republiky, její vlády a všechny podílející se na zradě a prodeji našeho území. Já, my, sám, sama, za sebe. Jako živen ás, živý člověk, mám ve vážnosti přirozené kony naše a vše psané mnou myšleno v dobru a konati dobro v den, čase, se vědomostí, kterou jsem zjistil, ní mohu mlčeti. Já jenom, jestli jste si všimli, tam bylo živen, jo, živen, přeloženo, aby to bylo chápáno jako živý, ale je to živen, jo, není to v tom ten kontextu, který se teďko projevuje jako živí lidé, živý člověk. No, já bych to přeložila jako přeživší potomek národu Československa. Ano, doplněný v dnešní podobě je to přeživší potomek národu Československa. Poukazují na dějiny, které nám jsou zatajovány. Fakta schována, teda skutečnosti schována a předkládány ní pravdy o Slovanech, jejich území, jejich umu a vědění. Je páchaná genocida na lidech v úmyslu odstranit slovanství z našich vědomí a jsou odstraňována skutečnosti o našich rodech a rodinách. Rodné listy, mazání státu Československo. Prodej státu, státního území, včetně přírodních zdrojů a změna na korporaci bez mojí vůle a vůle lidu. Porušení a rušení jejich zákonů. Jo? Tady porušují, oni to v té době porušovali, tu 424, že, z roku 1999, paragraf 3 a paragraf 5. A dále taky porušení jejich zákonu 327 z roku 1991, že jo. To jsme psali v té době. Bylo a je útočeno na Sovětský svaz, to znamená Ruská federace a Československo, Česká republika. Byla je to řízená demontáž. Organizovaný zločin o rozkladu slovanských států a nejen slovanských států po celém světě. Organizovaný zločin na rozklad národů a rozdělení státu na menší území, které systematické a již dlouhá léta zotročují a likvidují. Dále převzetí moci nad lidem soukromými organizacemi jako EU, NATO, United Nations, WHO, UPU, BAR, MMF a další. Nesouhlasím a odmítám jakýkoliv cizí zásah moci na území Československa, kde jsem se narodila, kde jsem přišla na svět a kde moji předci území naše vybudovali. Politické strany a hnutí na našem území jsou organizační složky, odštěpné závody, pobočky bez právní a procesní subjektivity a nekonají ve prospěch náš a lidu. Politické strany a hnutí porušili a ruší všechny zákony jimi schválené a naše přirozené kony žití v míru. Neplatné jsou všechny jejich zákony, rozhodnutí jako války, uzurpování, nařízení, vyhlášky a smlouvy, dále jejich tiché dohody. Dávám vám na vědomí, že já, my, Roze, na našem území vám oznamuji, že činím okamžitou nápravu křivd, kterých se dopouští režim politických stran a hnutí, zastupovaný fiktivními vládami České republiky a Slovenské republiky, na mě a na ostatních lidech, taktéž již dlouhá léta. Je čas teď. Je čas narovnání a nápravy. Vzdělení, že režim politických stran a hnutí v České republice v bodech. Za prvé, genocida na Slovanech. Porušení všech přirozených konů na lidech našeho území v každé oblasti našich životů. Já, my, za druhé.
teda, ano, to je to porušení všech přirozených konů na lidech, našeho území v každé oblasti našich životů. My sama za sebe vám oznamujeme, že činíme narovnání našich životů pro dobro našich dětí a rodů. Jsme tady a teď, pokud i váš soud sledáme na vedení, tak dáváme na vědomí, že v dobru konání si uděláme zde pořádek sami za sebe. Pro dobré rovnání celé naší země a všech lidí na této zemi, na celé zemi. Dáváme na vědomí, že my lidé Československa a podkarpatské Rusy zakládáme Děržavu Čechoslovakia a bereme si zpět naši zemi, kterou naši předci budovali, a my křivdy napravíme a dětem naše území naše přenecháme. Pro lid český a slovenský ctíme předky naše a kony naše a přirozená práva naše. Důvod našeho vyjádření pro narovnání lidských vztahů, pro narovnání obchodních vztahů, pro narovnání a rovnání lidského, bych řekla člověčího ústoje a cestou čistou jíti. Rovnost mezi lidmi na našem území a celé zemi. Se ctí jestvující a při vědění podvodu páchaném na lidu českém a slovenském nemohu mlčeti. Na vědomí vám dáváme, oznamujeme vám, že se zprošťujeme všech zákonů, závazků, nařízení, vyhlášek, smluv, tichých dohod, spachtovaných fiktivní Českou republikou a jejího politického režimu a neuznáváme fiktivní Českou republiku a Slovenskou republiku, která podvodně řídí naše území a z tohoto důvodu, z důvodu vlastizrady, se přikláníme k žití v Děržavě Čechoslovakia, která drží území naše a kony naše. Napravuje příkoří spáchané na nás Slované. Dávám vám na vědomí, že naše území jako celek od léta 1918, včetně podkarpatské Rusy, máme v naší vážnosti a znovu spojení Slovanů je to, co teď přichází. Srozuměno, učiněno a stvrzeno za účastí mých přátel. Jo? Takže tady je ještě takové nějaké ještě vysvětlení, že jim dáváme na to 27 dní a tak dále. Takže abychom věděli, že tady už od toho roku 2022 už je to i nahlášené, vlastně i mezinárodně vyhlášené i na našim vlastně fiktivním správcům, že to znamená tady České republiky a tak dále. Ministerstvu vnitra a tak dále. Takže jsme tyhle ty věci, protože můžete si říkat, že to děláte sami pro sebe, že to děláte za sebe, ale vždy jsme žili v určitém útvaru, v tom společenství, já bych řekl v tom člověčenství. A proto je tady Děržava Čechoslovakia, která se odkazuje na předky naše a k 1. listopadu 1991. To je ten klíčový moment, rok 1991, 1. listopad, kdy jsme byli zbaveni té ideální 15 miliontiny právě na základě té kuponové privatizace a toho podvodu, který tady spáchal režim politických stran a politických hnutí. Tak a aby jsme si všichni uvědomili, že ten režim politických stran a hnutí existuje od roku 1919. To znamená celou tu cestu a my víme, že už od samého prvopočátku je tady nastavený plán, který je na zničení nás všech. To znamená právě proto, což vám ještě dál tady objasníme, právě proto je to Děržava Čechoslovakia, která nejde ani do žádného jiného jejich minulého útvaru. Ta samozřejmě není v žádném jejich šuplíku, protože Děržava Čechoslovakia tady je od toho prvopočátku. Máme tady jen ten odrazový, máme tu možnost, kterou nám tady naši předci zanechali. Máme tu možnost samozřejmě tím zákonem 424 z roku 1991 jít mimo ně, to je ten paragraf 3.
A hlavně, co je teď nejdůležitější, je to uvědomění občan. A tohle je v každé obchodní zóně, to znamená, přeložím, v každé zemi. Občan a občanství je v každé zemi. Je to celosvětová kontrola nás otroků. To je to nejvíc. A co vám můžeme říct za nás oba? Ano, berte naše slova k dobru. Jenom k dobru všem. I všem těm ostatním bádačům a hledačům té pravdy. V našich slovech není ani hanění, ani nic takového. Je to k dobru, aby jsme si uvědomili všichni, na jakém stupni jsme. To znamená, i v jiných zemích, i v Austrálii, i v Americe, i tady u nás jsou lidé a člověkové, kteří se tím zabývají. Ale dojdou vždycky jen do určitého stupně. A to je právě, že udržují toho občana a do toho stupně občanství. A ne, že jako jenom stupně občanství. Do toho státního občanství. A státní občanství, když se zanechá, půjdete do toho stejného problému, ve kterém jsme právě teď. To znamená, ať v Austrálii, ať v Americe, ať všude, někde jinde, v jiných těchto zemích, se snažíte tohle nějakým způsobem zjistit. Protože všude je to samozřejmě specifické. V Americe mají samozřejmě ty svoje dodatky, jo, mají tam teď samozřejmě i problém s tím 14. dodatkem. Každý si to na tom svém území má udělat tak nějak specificky, protože všude je to trošku jiné. V podstatě je to všechno stejné, ale tady u nás je to jiné. My tady máme tu vědomou svobodu. Takže největší problém je soukromé vlastnictví naší země. Podívejte, můžete se zajímat o tom, co je matrika a tak dále. Jo, my jsme se o tom zajímali už roky zpátky, jo, a tak dále. Ale my jsme ty cesty rozčlenili na účinné a naivní. Jen v dobru. Protože co se týká těchto společností, jako jsou naše soudy, to jsou korporátní soudy, státní zastupitelství a všechny tyhle ty věci, tak všechny právě spadají pod to, co vám tady říkáme my. To znamená, největší problém je to, že jsme tady nás rozdrobili na malé veřejnoprávní společnosti, to znamená korporace, to znamená obce, a my jako celek jsme se úplně ztratili. A to znamená, že bude naše převzetí pro ně velmi jednoduché. Takže to si uvědomte. Tady není problém, tady nejsou problémy registry a evidence, protože to je jenom evidence. A z matriky vás nikdo nikdy nevymaže. A naivní si myslet, že se tam udělá kolonka člověků. A to nám člověkové opravdu nepomůže. Jestli samozřejmě jdete tady zatím, jděte, ale sami se přesvědčíte, jak to je. Takže režim politických stran a hnutí, ano, to je to soukromé jejich přebrání naší země a režim politických stran a hnutí je vlastně to úplně nejdůležitější a to je ta celá příčina toho dění, kam jsme došli. Hlášení o narození jsou jejich listina, protože v té příčině vždycky běžte do té příčiny. Pokud teď v této době jsou nastavené nějaké jejich plány a jejich příběhy, tak v podstatě je dobré vědět, co zamýšlí. Ale v té větší podstatě nás to vůbec nezajímá. V té jejich podstatě, v tom jejich plánu je to, že jakýkoliv, když jdete na jakékoliv jejich území, to znamená soudy, nemocnice, jo, městské úřady, policejní stanice, magistráty dneska. Tak,
Je to jejich území. Oni mají svoje vnitřní podmínky a oni si to můžou nastavit opravdu, jak chtějí. To, že matrikou můžeme zničit celý ten systém, no tak to si můžete tam někde snít, ale je to trošku jinak. Celá nemocnice je jejich území. To znamená, tam se koná ty jejich administrativní postupy, administrativní kroky a každý si to může provést, jak chtějí. Až na zásadní podmínky, které jim nařídí, aby byly po vůli té korporaci. Takže ano, v podstatě si můžou dělat, co chtějí, ale v těch zásadních podmínkách musí být po vůli právě tomu, co ta politická komunita, společnost vyžaduje. Tak, přesně tak. To je taky úkoluje a ona sama je ze zhora úkolována. Jo? Ať je to WHO, OSN, ať je to Evropská unie, ať je to NATO. Oni jsou ty vlády od zhora úkolovaný a oni od zhora zase úkolují ty své. Tak. Korporátní zastupitelství nevydává žádné potvrzení, protože kdyby se mělo něco změnit, tak samozřejmě tady se může změnit jenom něco soudním rozhodnutím. Ale i k tomu samozřejmě to taky víme, co ty soudy znamenají. Ale hlavně, čí jsou. Tak, takže půjdu za zlodějem, aby řekl, že nejsem okradený. A aby mi na to ten zloděj dal vlastně razítko, že nejsem okradený nebo že jsem okradený. To jsou ty věci, když chodíte za těma zlodějema a tak dále, proto nechodíme na tyhle úřady a tak dále. To je právě to přestání hrání těch jejich her. Přesně. Protože jestli někteří tvrdíte, že jste přestali hrát jejich hry, tak jste nepřestali, nebo jste to udělali jenom z 50%, nebo jenom z pár procent. A to vám nepomůže, protože pokud neznáte tu problematiku naprosto dokonale, tak velmi rychle jste zpátky v té hře a velmi rychle si s vámi udělají, co chtějí. Budete-li hrát podle jejich pravidel, tak prohrajete. Jakmile budete hrát podle jejich pravidel, prohrajete na celé čáře. Tak a matrika je jen evidence. Podívejte se do zákonu. Dokonce se tam píše, že to je státní evidence. Takže jaká evidence? Státní evidence, tak to si myslím, že státní evidence už tady samozřejmě ani není, ale matrika provádí jen výpisy. Všechno mají v zákoně podložené a nikdy vás z jejich registru nevymažou. Proč by měli? V minulém vysílání jsme vám i říkali, že ten zákon 141 z roku 1950 je velmi důležitý, protože tam se to vlastně všechno změnilo. Od té chvíle šli do tohohle 150%. To znamená, tam se to všechno změnilo na subjekt. To znamená, subjekt je nositelem práv a povinností. Právě ten subjekt. Víme, že zde je to od začátku naplánované, to znamená opravdu 1918 založili tyto obchodní zóny, 1919 založili režim politických stran a hnutí a skrze ně, tady o to tady jde, a tobě vlastně celou tu dobu těch x let, co to říkáš, že skrze ně, skrze ten režim politických stran a hnutí je právě to napojení. Právě proto to vzniklo. Právě proto vám říkáme, že ta vazba, to pojítko je ten občanský průkaz. A že budou dělat všechno proto, aby vás přemluvili, abyste si ty občanské průkazy zanechali. Budou dělat všechno proto, budou vám říkat, a pas je taky ten papír, a to je taky vydaný od nich a tak dále. Pas slouží k jiným věcem. To je rozdíl mezi pasem a občanským průkazem je rozdíl. Hej? No ono totiž občanský průkaz je ta, jako bych řekla, vnitřní záležitost. Hej. A pas je mezinárodní. Samozřejmě my víme, co je ten pás a tak dále, ale víte, co to jsou zase ty jejich příběhy.
Tak. To znamená právě proto, aby se mohlo začít opravdu pro blaho člověku. Právě proto je zde ten útvar Děržava Čechoslovakia. Protože abychom se zbavili celého jejich plánu a začali čistě, právě proto Děržava Čechoslovakia vznikla, abychom se odpojili od jejich všech plánů a těch jejich příběhů. A začali čistě. To znamená, občan je celosvětový pojem, je v každé té obchodní zóně. Občan je zaveden v té evidenci a to je jen jejich evidence. Důležitý je váš souhlas a to je právě ta kartička. Protože ten největší problém je právě to korporátní uspořádání, které porušilo zákon 23 z roku 1991. Porušili to z důvodu toho, že byl zákaz odnárodňování. Korporátní uspořádání je odnárodňování. A právě ta kartička, ať je nazvaná jakkoliv, je nazvaná nějaká identifikační karta, je ale právě ten váš souhlas ke všemu. Se vším souhlasíte, co se zde děje. Proto to celé korporátní uspořádání, to soukromé uspořádání. A další věc. Pokud nebudeme v nějakém útvaru organizovaní a nebudeme silní a nebudeme mít strukturu a vůbec tu vizi, tak nedojdeme nikam. A tady ta vize je. Tady je vize, tady je struktura, tady je úplně všechno. Protože se setkáváme i s tím, že se tady do online prostoru říká, podívejte se, udělej se živý a co bude potom je úplně jedno. Není to jedno. To je velký, podstatný krok a to musíte taky všechno vědět. Není to jedno. Protože když tady budete poletovat jak nemocné a lesní včely, tak co myslíte, že tady tenhle ten odporný, bych to řekla, organizovaný zločin s vámi udělá? Budeme mít strukturu a pravidla. My je máme. My máme strukturu a pravidla. Tak nás nikdo, když nebudeme se snažit a, já bych to řekla, spojovat se v tomto duchu, v tomhletom jasu, v tom pevném útvaru, tak nás nikdo nebude brát vážně. A tím, že si tady nějaký fiktivně myslící lidé bez útvaru myslí, že to dokážou se postavit proti mafii sami, přejeme hodně úspěchu a zdaru. Ale oni tím dávají šanci k tomu, aby nás právě rozebrali a zbavili úplně naší země, našich národů. Ať vědomně nebo nevědomně. Není opravdu jedno, co poté, protože živý status. Vy si uděláte živý status. A co poté? Nic. Jen jim pomáháte k tomu, aby nám vzali opravdu tu pevnou půdu pod našimi nohami. Je to obrovské, před čím stojíme a naše síla také musí být velká. Síla našich národů. Je to sebeurčení sebe a národů. Jste přeživší potomci národu Československa a půda je a zůstane nám všem. Protože tady jste přišli na tento svět a tady vám to přenechali vaši předci. A tady máte ty kořeny. A neexistuje nikdo, kdo by vám to mohl vzít. Zdali ale zůstanete občanem nebo rezidentem nebo osobou a ta osoba má dalekosáhlé a daleko větší významy,
které vám vysvětlíme v Olbramovicích, než si kdo zde vůbec dokázal představit. Pokud zůstanete tím občanem, rezidentem, osobou nebo nějakým neurčitým živým, budete pokračovat v otročení vás a vašeho rodu. Je to jenom prodloužení toho, co už jsme činili. Je to opakování stejných chyb, kterými jsme si prošli, a bez toho poučení. My jsme se z toho poučili a víme jednu věc. Od vesnice přes města převezmeme správu našeho území. Bez politiků, to znamená cestou nepolitickou a cestou, která je právě v tom zákoně 424, v tom paragrafu 3. Jdeme mimo ten režim těch politických stran a politických hnutí, bo máme jiné než politické smýšlení. Nezajímá nás OPPT, UCC a tak dále, protože na území Děržavy Čechoslovakia nic z toho neplatí. A ještě abychom to vám všem vysvětlili pořádně. Československo do třetice je Děržava Čechoslovakia, která začíná od začátku čistě a bez napojení cizáků a korupce vlastních a cizáckých. To znamená, co vám chceme vysvětlit? Státní občanství vás ničím nechrání. Ba právě naopak. Státní občanství je forma té kontroly a toho otroctví. Je to stejné otroctví. A do toho my nemáme ani srdce a ani náš charakter vás do toho zatáhnout. Protože ta svoboda je to nejvíc. My jsme vytvořili ten most. My jsme vytvořili to, abyste mohli přejít na tu druhou stranu té řeky. Protože teď momentálně není vůbec, bych to řekla, nutné se zabývat nějakými majetky a tady tím vším, protože pokud nic neuděláte, tak o to přijdete. Svoboda je právě to nejvíc. A to nad tím bychom měli přemýšlet, co tady zanecháme právě našim dcerám a našim synům, kteří ne ještě všichni si vůbec uvědomují, co se děje. Protože tato svoboda, ta vědomá svoboda je tak čistá, že skolit to nemůže vůbec nikdo. A je to nejvíc. Určitě ne jednotlivec, jo? Nebo hrstka nějakých jako lidí, kteří se někde sejdají. Svoboda je to nejvíc, ale má být vědomá a hlavně uspořádaná, protože ta svoboda je samozřejmě ta odpovědnost. Je to, my už jsme totiž na té druhé straně. My už tam jsme, protože my si to uvědomujeme. My si uvědomujeme tu velkou odpovědnost a ten krok, který jsme udělali. Co se týče toho člověka, proč říkáme přeživší potomek národů Československa, abyste si to všichni uvědomili, protože tady to obrovské spojení, co vám říkáme, protože jsme všichni jedineční, ano, jsme všichni člověkové, to určitě, ale tady na tom našem území celém jsme všichni ti bratři a sestry v tom slavensko-árijském, v těch rodech. V občanském zákoníku, co udělali, tak samozřejmě ano. V paragrafu 19 si tady hned opravili toho člověka. Takže každý člověk má vrozená, již samotným rozumem a citem poznatelná přirozená práva a tudíž se považuje za osobu. Tím si to samozřejmě takhle, bych to řekla, zajistili. Hej. Tím si to zajistili a právě z toho důvodu, proč jsme vám to teď četli, právě proto jsme přeživší potomci národu Československa.
Proč říkáme, že to soukromé jejich vlastně vlastnictví, to znamená Unidroid a všechny tyhle ty věci, jak nám jako veřejnoprávní společnost Česká republika, Slovenská republika, obce a tak dále. Protože je to vlastně ta inkorporace, to je začlenění tady do tohohle korporátního uspořádání. A inkorporace umožňuje používat právní fikci, ano, k doslovnému vlastnění lidí. Většina otroků nikdy nepřijde na to, co je to korporace. Na to, aby se dobrovolně přihlásili k tomu, že budou jejími držiteli. Korporace, to znamená společnost, je samostatná soukromá jurisdikce, která se řídí podmínkami svých stanov. Pokud se vám podaří obelstit své oběti, to myslíme směru té vládě, aby se připojili k vaší korporaci, dosáhnete nevyslovných zisků. To píše otrokář těm svým poddaným otrokářům, aby se vyvarovali těch věcí na těch člověk, aby dělali na tom člověku to, co je vlastně na tom občanu. Jo? Berte to tak, že to píše ten nejvyšší otrokář, jakoby navádění těm otrokářům té nižší sféry. Jo? Takhle bych to řekl. Je to tak? Jo. A je to samozřejmě všem doporučujeme si přečíst Průvodce otroctvím, protože když si tohle přečtete, porozumíte daleko. Máme to na stránkách. Pokud se vám podaří obelstit své oběti, aby se připojili k vaší korporaci, dosáhnete nevyslovných zisků. Nejlepší způsob, jak toho dosáhnout, je vydávat svou soukromou otrokářskou korporaci za vládu. K tomu použijete ty majuskule, to znamená velká písmena, ale identifikátory ve tvaru písmen, abyste vytvořili dopisní formuláře, hlavní znaky a vyhnuli se jakékoliv odpovědnost za otroctví. Samozřejmě my jsme vám už ty velká písmena, myslím, dostatečně objasnili. Tady. Dokud otrok drží cokoliv, na čem je jako jeho identita uvedené vaše umělecké dílo, máte jurisdikci. Pokud otrok drží identitu a tvrdí, že to není jeho identita, můžete ho také obvinit z falšování. To znamená, vidíte, je to přesně tak. Občanství je presumpce, to znamená domněnka. Občanství je domněnka. Něco nepravdivého, co se považuje za pravdu. Ve skutečnosti se jedná o soukromé jmenování zahraničního statusu. Pokud tomu tak není, pak neexistuje žádný mechanismus v zákoně, který by to ospravedlnil to, co děláte. Samozřejmě tady v tom rodném listě a tak dále. Tomu už se nechceme tady tímhletím zabývat, protože my totiž jsme znali, že jo, tohodle, ale ty jejich příběhy a tak dále, to prostě my tady v Děržavě, Čechoslovakia nebudeme vůbec užívat. Je tady otázka. Jdeme dále, no. Co si myslíte, že udělají podnikatelé? Vzdají se svých zisků? Já bych to řekl takhle. To, co ukazujeme a to, co dáváme lidem, tak my jim říkáme, že každý za 4 hodiny práce bude dostávat ten podíl, který byl k tomu 1. listopadu 1991 ve výši 85 000 korun. Za 4 hodiny práce. Ten podnikatel, který dneska pracuje 12 hodin, 16 hodin a má zisk, který je vyšší než je těch 85 000 korun a tak dále, tak si uvědomí, velice rychle si uvědomí, že ty lidi mu nebudou chodit do té jeho práce, hej, že ty lidi se spojí a ten jeho podnik a ta jeho aktivita přestane fungovat, protože ty lidi budou chodit do jiné práce a ten podnikatel to zjistí velice rychle. Jo? Takže to propojení s těmi podnikateli, kteří to mysleli dobře a myslí to dobře, není problém. Jo? Možná to Babiš asi nebude chtít pochopit, ale tyhle ty lidi už mají nakoupený pozemky v jiných zemích
a rádi odcestují do té jiné země. Jo? Takže no tak samozřejmě, když se jim to tady nepodaří. V tom prostoru, který my vytváříme, si ti podnikatelé, kteří dneska vydělávají 200 000, 300 000 a jsou v té práci 12, 14 hodin denně a tak dále, tak si uvědomí, že tohleto honění za ničím, protože ty peníze jsou jejich. Jsou to cizácké peníze, hej, jsou to ty fiat měny a tak dále. Takže oni to vědí a my jim všem nabízíme slušnou práci a ten slušný život v tom pokoji. Jo? A to si ne v nějakém konkurenčním boji, jo? Abyste pak jeli na dovolenou se svým spolu podnikatelem a nevrátili jste se z lodi, protože jste skončil někde v moři se šutrem na krku a tak dále a tak dále. To jsou všechno věci, které my eliminujeme nebo vyřazujeme úplně z toho života. Vůbec to tady nebude ani myšlenkou. No, abych to řekla jednou větou. Měli by začít přemýšlet a měli by se začít velmi rychle přidávat. Tak. Takže jdeme dál. Falšování veřejné listiny. To je takový zaříkávání a berte to, že to zaříkávání té listiny, jsou to jejich listiny, je to jejich umění. Hej, jak se to tam říká? No, já bych spíš řekla, můj Míre, že tím, že se na to odvolávají, nebo že to vyslovují, tak oni vlastně tím je legalizují. Samozřejmě. Takže oni tím co se vlastně provádí tady v těch věcech, tak vy, co budete říkat, že tady tohle to není platné a tak dále, tak vy vlastně se odvoláváte na to, vy je legalizujete a legalizování je něčeho, co před tím stavem bylo protiprávní. Oni si tady v podstatě, to jsme vám taky už kdysi vysvětlovali, že tady vlastně nad tím Československem si udělali ty nástavby a tam je tam se to vlastně všechno děje pod tou rouškou, to jsme říkali color of law a tak dále. Kdyby teďko přišli a dali všude logo 3ocasího lva, tak to bude jejich 3ocasí lev. A jestliže vy budete mít občanský průkaz, kde bude razítko 3ocasího lva, můžete 1000krát říkat, že to je falzum. Je to jejich originál. Chápete to? Kdyby vám dali jakékoliv razítko s 3ocasím lvem, je to jejich 3ocasí lev. A vy máte razítka, jejich razítka, chodíte na jejich soudy, které jsou jimi označený. Chodíte na policejní stanice, kde je jejich logo. Všechno jsou to jejich originály. Nejsou to žádný falza. Tak, registr je v jejich správě. Státní evidence. A právě proto, abyste měli ten klid a abyste docílili těch jistot, tak jediné, co vám pomůže. Nám všem. Ano, přesně. Nám všem pomůže, když ty registry budeme mít ve vlastních rukou a budeme je mít v državě. V těch našich národních rukou. Hej. V těch národní správou. A ještě pod národní správou, ano, ale ještě charakterních člověků. Tak. Protože ať se děje, co se děje, všichni víme, že to je jenom na těch člověcích. Takže když se zruší tato vláda, jakou vy máte garanci, že přijde někdo lepší? Žádnou. Přirovnám to asi k tomu. Máte podnikových 50, 100, 200, 300 aut. Hej, máte na tom řidiče. Když ten řidič spáchá někde přestupek, tak jste předvolávaný jako majitelé té firmy a buď udáte toho řidiče, anebo zaplatíte poplatek. Jo? Stejně tak to je se vším. Jo? Stejně tak to je se vším. Država Čechoslovakia bude mít své registry ve svém držení charakterních lidí, kteří nebudou vyzrazovat nic do zahraničí. Hej, nic. Jo? To znamená registry vozidel. Amerika se nedozví, kdo je v registru vozidel české, nebo když to řeknu, državy Čechoslovakia a tak dále.
To jsou ty základní věci. Jo? Teď je to propojený, protože ten organizovaný zločin se propojil, teď jsou všechny registry propojený v našich registrech, když to řeknu, ne v našich, ale když to řeknu v registrech České republiky i registry Slovenské republiky, může hledat Interpol, může tam hledat každý, jo? Protože to mají domluvený. Když ty registry budou v našem držení právě těch charakterních lidí, právě těch charakterníků, který projeví ten charakter, tak k těmto věcem nebude vůbec docházet. No oni totiž, i když to bylo dobře myšleno, tak oni to zneužili právě. Že? No, docílit kolonky člověka, prosím, je to státní evidence, jsou to matriky, jsou to jejich registry a vy tam ještě chcete přidat k tomu, takže tenhle ten znovu systém se tam takhle, zapsat jako a dáte člověk. se dát jako, tam se zapíšete do tady tohohle vlastně odporného systému se zapíšete, jako že chcete tu kolonku toho člověka a myslíte, že budou brát na vás nějaký zřetel. Tak vám říkám velmi zodpovědně, nebudou. A uděláte v tom chaos. A když se jim tam ještě jako člověk sám dobrovolně zaevidujete do těch zlodějských registrů, když vy se tam ještě sami zaregistrujete, přeci to nemůžete ani myslet vážně. To nedává žádnou logiku. Vůbec žádná logika. Tak, občanství je právní fikce, jistě. To tady vysvětlujeme celou tu dobu. Občanství je právní fikce. A co se týče toho, aby vy jste ztráceli čas k tomu, abyste si brali tu vaši právní fikci pod sebe. Vy chcete říct, že vy jako člověkové nějaký nesmyslně, že se prohlásíte, že budete mít status živý, že vám to vydá nějaká korporátní instituce a vy si ještě napíšete generální plnou moc, to znamená generální, to znamená, od čeho je slovo generál? Generál je armádní, ano? Hej. Takže vy si ten jejich systém ještě budete brát pod sebe a budete se prohlašovat za muže a ženy. Za prvé prohlášení je daleko větší, tam zapadají další jiné výrazy. Jo, to prohlášení není jenom prohlášení. Prohlášení neznamená jenom prohlášení. Tam je toho daleko víc. A vy se tady budete prohlašovat za ještě přes nějaký cestuj kví trust a v tom vám milé ráda něco přečtu, aby to docvaklo už všem. To znamená, tady nám píší nějaké určité věci. My víme, jak je to s těmi jejich příběhy, ta historie. My víme, jak je to s těma dějinama. A my se velmi intenzivně zabýváme, ale našima dějinama těch 107 let. Protože my víme, že pak dál už se můžeme jenom dohadovat. A na to my nemáme čas. To znamená, tady nám píší, že nějaký tenhle ten zákon cestují k výví a tak dále. Jo, v 1666 tyhle ty nějaké výmysly. Byl Karel II., který to vydal, jako, takže byl. Jo. V roce velkého požáru Londýna. Tak to je teď velmi důležité. Podívejte. Něco se třeba stalo. Berme to tak. My nevíme. Berme to hypoteticky. Byl obrovský požár Londýna. A v té právně naléhavé situaci způsobené nepřítomnosti lidí na moři a ve věčných válkách bylo rozhodnuto, že lidé, kteří byli 7 let nezvěstní, budou prohlášeni za mrtvé, aby se vypořádali jejich majetky. To znamená, že tato dřívější nouzová situace se nyní stala zneužití. Je to zneužití vůbec toho, aby si to dali zase, jak to píšou v té cizí Bibli, k obrazu svému. A vy teď mi chcete říct, vy s tím statusem živým, že se jdete tady nahlásit, že jste vyplaval z toho moře, jo? Že jste teď z toho moře vyplaval. Hrajete jejich hry. To je největší jejich hra. Hrajete jejich hry podle jejich pravidel, který jsem před 4-7 lety byli přinešený cizáky.
Jsou to cizáci. My jsme se zabývali agendou živých v roce 2017. Tady vám to můžu všechno ukázat, že jsme se tím zabývali, že jsme to studovali. Nic z toho není účinné. Nic z toho není účinné. Dojedete a vlastně, jak bych to řekl, padnete na tvrdou zem a my jsme tady proto, aby jsme vám pomohli v tom, že nemusíme všichni padnout na držku. Jo, jdeme dál do toho objasňování. Tak, my vám objasňujeme, že právě teď v této situaci je to tak, že tady ani státní občanství není. Takže to jsou dvě věci, abychom si to uvědomili. Je tady korporátní občanství. To znamená, to korporátní občanství, to jsou to, že oni můžou vydávat tyhle ty doklady a tak dále, protože je to korporátní nějaké jejich členství. Jo, oni si to nazvali akorát občanství. A státní občanství je ta právní fikce. Takže teď mi řekněte, do čeho chcete jít. Vy chcete jít, tady jste teď v tom korporátním občanství, ze kterého nechcete odejít, protože ještě, když my vám říkáme o svobodě, tak ještě urážíte nás. Takže korporátní občanství, máte právě tuhletu kartičku v ruce, to je to vaše členství, to je ten váš souhlas na všechno. Pak je tady státní občanství, které vlastně nám dali už v roce 1918 a hrají s tím teď celou dobu. A to je pořád ta kontrola, to je pořád to otroctví. Takže kam chcete jít? A nebo chcete tady jenom si říct tak, mě tady nějaké státní zastupitelství, které nemá žádné pravomoce ani žádné soudy, vydá něco, že já tady budu pobíhat jako živý člověk a můj národe, ty si dělej, co chceš. Tak tohle zodpovědné opravdu není. A v tom se právě ukazuje to vaše, jak bych řekla, člověčenství. Protože to, jak jednáte, tak je právě jenom sám za sebe. A to je to nejhorší, co můžete v této chvíli udělat. Sám za sebe. Každý jedinec. A teď si položte otázku, kam vlastně jdete. Buď chcete zůstat v korporátním občanství, anebo jdete do státního občanství, které je to vlastně v podstatě to stejné. A nebo máte tady Československo do třetice, jako državu Čechoslovakiu, na které můžeme my všichni, na této krásné, čisté myšlence, můžeme všichni spolupracovat a velmi ji zdokonalit a nebude moci na nás nikdo. A protože to občanství, to je ten klíč, je všude na světě, tak prosím vás, všude na světě si občané budou dělat ty pořádky. Protože to ta naše kartička, ta naše kostička zboří celé to domino, které je na celém světě. Zboříme jim to, protože to začne u nás. 15,5 milionu přeživších potomků národů Československa odmítne a odmítáme režimy politických stran a hnutí a občanskoprávně politické svazky. Rušíme občanskoprávně politické svazky. Proto v državě je Triglav. Proto v državě nejsou poslanci, senátoři, politici ani prezident. To všechno je cizácký. Jo, že tady to máme připravené ještě všechno. K tomu se ještě dostaneme. Takže tady je vše soukromé. Vše je vlastní společnost, právě i ty registry. Vyvrátit fikci statusem živý člověk, že právní fikce je spojená s celým římským právem. Přirozené právo je doktrína. Doktrína, která se vždy vytahuje v dobách nepokojů a revolucí. Je to doktrína. Je to ale
taky římské. To znamená, i samozřejmě ta ústava a tak dále, to, co tady je, celý ten římský parlamentarismus a celý ten římský systém, jak je nastaven. Ale ústavní pořádek je to další věc, na které se zaměřte. Pořádek je za doby panovníků a feudálů. A to je právě to, kam nás ženou. Podívejte se i na to, co měl pan Fico, tam za sebou měl ten svatopluk, ty 3 pruty. Podívejte se, jak začínají s S 3 pruty. Táhnou nás právě do tohohle feudalismu. Takže neřád. My už nemáme žádný ústavní řád. My máme právě ten feudální pořádek. To je velký rozdíl. A znovu doplním. Ústava, žádná ústava na území České a Slovenské republiky, to znamená Československá ústava, nikdy nebyla odsouhlašena lidem. Vždycky to byl politický akt a takzvané politické prohlášení. Nikdy to neodsouhlasil lid. Nikdy to nebylo schváleno hlasem, když to řeknu, národu. A ústava je vlastně zakládající listina, že? Korporací a společností, přesně tak. Tak. Chcete vyvrátit svou fikci, anebo samozřejmě jak někdo naivně, že si ji vezme teda pod sebe, dobře, dělejte si, co chcete, ale vyvrátit tu právní fikci a to je to, o co se tady snažíme. Vy tu právní fikci, co tady vlastně celou tu dobu nastrojili na tyhle ty příběhy, můžete právě tím a naprosto dokonale dle vašich kořenů vyvrátit tím, že jste přeživší potomek národů Československa. Tím to vyvrátíte absolutně. Prohlášení muže a ženy. Dobře. Prohlášení muže a ženy. Pokud jste už tak zoufalí, že se musíte prohlašovat za muže a ženy nebo živý protože člověk, to nepoznáte, že to neomluvitelné. Protože to nepoznáte, jo? Protože hejte se, jestli nepoznáte, že já jsem muž a Maruška Kulíšková je žena a musíte se prohlašovat za muže a ženu. Já nevím, no, jestli v tom, víte, v té hlavě, jestli nemáte trošku bordel, jo? Jestli se musíte prohlašovat za muže, vy muži. No jo? nebudeme tomu přidávat zase nějaké tyhle... Vy ženy se potřebujete prohlašovat za muže a ženu. Jste normální? Jako chápu, že se prohlásíte za záchodový prkínko, ale že se budete prohlašovat za muže a ženu? Je to normální? No to už takhle jako... Takhle nám, takhle je to normální, abych se já prohlašoval za muže? A hlavně jakou právní váhu to má, ten status živého člověka. Dobře, nebudeme se v tom nějak jako takhle... Může někdo prohlásit za filcku. To je tak. úplně... Jak může soud odpovědět člověku, to je jedna věc. Potom samozřejmě statut zajatce a tak dále. Víte, ano, my tady, Mojmír taky říká, že tady máme to okupační vysílání, máme tady tu okupační znělkový. Ano, okupuje nás organizovaný zločin režimu politických stran a hnutí, tak, samozřejmě. Známe tyto ty hákské a ženevské úmluvy, víme tohleto i samozřejmě v této fázi jsou to taky soukromé instituce, taky jsou jejich a tak dále. Takže tohleto, ale my nejsme žádní zajatci. Víte, to je vlastně, vy pořád hledáte a zkoušíte nějaké tyhle ty cesty, které vás združují. Jenom ne tu naši cestu, kterou tady máme po našich předcích. Vy nejste ani nějaká, víte co, chráněná osoba. Když se přihlásíte k tomu, že jste chráněná osoba, už je tam ta osoba. Vy nejste zajatci. Vy vlastně dokazujete, vy živí dokazujete, že vy vlastně to tak vůbec necítíte. Vy to necítíte, protože kdybyste to tak cítili, tak byste přece nic takového vůbec nemohli ani vyslovit, protože my nejsme zajatci v naší zemi. První říkáme všichni, že to musíme nacítit. Ano, my to musíme nacítit a cítit to tak, protože první, ta svoboda je ve vás.
První je ve vás. A pak to můžete předávat dál a říkat to těm lidem dál. Ale my nejsme zajatci, my nejsme ani žádná chráněná osoba. A až vám v Olbramovicích řekneme, co všechno začíná a co je pod tím pojmem osoba, tak tu hlavu budete mít větší ještě 4krát. My jsme přeživší potomci národů Československa. A my jsme tady přišli na tento svět. A pokud si někdo naivně myslí, že my tady rozdrobení na nějaké fiktivní zániky jako Česká republika, Slovenská republika, ne, tady je Československo a v tom je naše síla. Bratři, v tom je naše síla. Toto je naše síla. Tady vidíte naše území. Další. To území je tady pořád. Pořád je tady to území. Pořád. Tak já jenom dojedu tady ten kousek a pak se vrhneme už tady na to. Další věc, co je velmi důležitý, je, že vy bojujete. Vy bojujete. Rozdíl mezi námi, my nebojujeme. My myslíme. My nebojujeme. My nebojujeme ani, my nechceme žádné reparace, odškodnění. Protože víte proč? Protože my víme, co jsou peníze. My víme, že tady teď žádné peníze nejsou. Kdyby vám přivezli bambiliony dolarů, tak zítra nemusí mít žádnou hodnotu. Oni si udělají to, co chtějí. To znamená, tady nejsou žádné majetky, tady nejsou žádné peníze a oni vám vzali jako rukojmí i naše dcery a syny. To si uvědomte. To je to největší. Svoboda a naše dcery a syny. To znamená, když víte, že tady žádné peníze nejsou, oni teprve budou právě, víte, v tom Československu do třetice. To by byla obrovská věc a to by, jak říká můj mír, to spadlo to domino. To by bylo, protože tady jsou jenom nějaké jejich obchodovatelné nástroje. Protože na těch penězích jsou ty jejich znaky. Proto tam budete hledat nějakého jednoho, dvouvocasího lva. Říkám vám znovu, i na těch penězích jsou jejich cizácké znaky. Stejně tak, jako se skládá dolar, abyste tam viděli ty jejich znaky, které jsou tam schovaný. Všechno je to jejich. Proto my budeme mít naše vlastní československé koruny. Protože jsme měli ty nejlepší a nejkrásnější bankovky. A to je vlastně to, jak ty říkáš, to bude ta největší svoboda. Pojďte se, od něčeho se odrazit musíme. Tak. Povídejme si opravdu jako dospělí člověkové. Někde se odrazit musíme. To tady v tomhletom, to budeme pokračovat dál, ale tady jsem chtěla ještě říci. Další věc. V zákoně, když se podíváte, co je podání, můžete podávat cokoliv, ale podání jako takové je řešeno dle obsahu. To znamená, když vy tam podáte cokoliv a jim se to nebude líbit, tak to jednoduše vyhodí do koše. To bychom si měli uvědomit. Takže my nebojujeme, my jdeme mimo ně. Tím bojem a tím dokazováním jsem ztratil 5 let života. 5 let života jsem ztratil tím, že jsem jim dokazoval, že to tady udělali, že to udělali a že to udělali. A bojovat s nima o to, že jsem živý člověk a tak dále, odmítám bojovat. Odmítám bojovat. A jak píše Vlastík, ano, přesně tak, prohlášení za muže nebo ženu nebo cokoliv jiného je jejich hra na odvádění pozornosti, že je tady 8 nebo na našem území, dejme tomu, že to budu počítat na území državy Čechoslovakie, že je tady těch já nevím, 14 milionů držitelů těch občanských průkazů. To jim dává tu sílu, tím je legalizujete a legitimujete se pod jejich správu. Podívejte se, co máte na těch občankách, jaký razítka, co všechno tam je napsáno. A jestli jste držitelem
Téhleté legitimace je to horší legitimace než komunistické strany Československá. Je to horší legitimace. Tak dále, posuneme se dále, takže můžete se zmocnit, jo, to zase říkáme z toho průvodce otroctví, tam jim dávají ty rady. Můžete se zmocnit cestují k vývi aktu z toho roku 1666 ve své korporaci, abyste se kryli. To znamená, zatímco ta oběť má váš rodný list, můžete předpokládat, že chce být vaším správcem a zaplatit všechny dluhy a tak dále. Takže nebudeme se dál v tom pitvat. Cestuj k ví je zneužit také a tady je jasně psáno, že to je na krytí, na jejich krytí. Mezinárodní právo soukromé bylo dále posíleno zavedením jednotného obchodního zákoníku. Jednotný obchodní zákoník je soukromoprávní sbírka obchodních, finančních a transakčních zákonů, která byla poprvé předložena v podobě návrhu Americkým právním institutem v roce 1943. Jejíž první oficiální vydání proběhlo v roce 1952. Jeho neustálý vývoj nyní spravuje Národní konference komisařů pro jednotné státní zákony. A nyní byl přijat ve všech 50 státech Spojených států, jakož i v District of Columbia, Commonwealth of Puerto Rico, Guam, Americké Panenské ostrovy. Tohleto všechno je District of Columbia a tohleto všechno je vlastně korporace US. Vzhledem k tomu, že všechny národy a státy jsou jako korporátní trusty registrovány ve státě Delaware prostřednictvím systému Security, tady máme to Exchange Commission, to znamená burza cenných papírů z roku 1933 a vztahuje se na UCCL, na všechny národy a jejich zaměstnance, pokud jsou považovány za korporace a registrovaná obchodní plavidla. Takže pokud, to je přesně tak, oni si tam něco vytvoří, je to nezávazný kodex a je to na režimu politických stran a hnutí, zda to schválí a půjdou tohletou cestou, co očividně říkají, že jdou. Jo, chtěl jsi něco říct? Ne. Jo, tak tady to je velmi, velmi jasné. Co máme na stránkách? Takže, co je tady vůbec úplně to nejdůležitější? Je sebeurčení sebe a národů. Tohle je ta velká síla, co nám pomůže. Na stránkách máme i protokoly, jo, tam se můžete klidně podívat, já vám jenom ukážu, jak to vypadá. Tady jasně píšeme, dáváme jim srozumění. Přeživší potomci národů Československa oznamují. To znamená, tady jsou takové ty oznámení, je tady, myslím, já nevím, dost hodně bodů, jo, že co tady všechno, jak se k tomu stavíme, i k tomu používání národní fiat té měny. Vysvětlujeme i ty peníze, používání bankovního účtu, užití řidičského průkazu, za páté ty státní poznávací značky, to znamená registrační značky, tady to všechno říkáme, i používání pasu a tak dále. Tam je to vysvětlení. Potom nějaké ty další minulé podání a tak dále těch daňových přiznání. Tady píšeme i další minulá přihlášení i hlasování. Občanství nebo jakýkoliv jiný dokument, jo? Že nejsem tady občanem, nejsem členem téhleté společnosti a tak dále. To vlastně tady máme i, to jsme i četli, ale minule tady je to vyhlášení. Tady máte na našich stránkách, je to vyhlášení a to je to nejdůležitější. Tady jim říkáte, kdo jste, tady jim říkáte vaše kořeny, tady jim oznamujete, že nejste žádný symbol, žádná značka, žádná osoba, žádný rezident,
přesně tady ani subjekt, ani rezident, ani osoba, ani údaj, ani občan, ani fyzická osoba a právnická osoba. Žádná značka, nic takového. Je to tady ve 2 bodech a je to velmi precizně zpracované. Tak, to je to precizně zpracované. Takže tady v těch věcech podívejte se na to, je to na našich stránkách, tady máte jasně vyčleněno, co jste a že jste přeživší potomek národu Československa v Děržavě Čechoslovakia, která je vyhlášena jak ústně, tak písemně, jak mezinárodně, tak vnitřně. Další věc. Dohoda člověku je velmi důležitá. Dohoda člověku je to, na čem se musíme všichni dohodnout. Dohoda člověků je to, že my jdeme mimo tuto veřejnoprávní občanskou společnost a vyhlašujeme Československo do třetice dané předky našimi a hranice stvrzeny za území naše jednotné a nerozdělitelné Děržavou Čechoslovakia. To je jedna z věcí. Takže sebeurčení, sebe a národa, dohoda člověků, a celonárodní vyjádření, to je vlastně, to je to úplně nejvíc, co k tomu všemu tady potřebujete. Všechno, jak by to mělo vypadat, máte popsáno v 17 myšlenkách národního pohybu mimo ně. Postupem času to bude 17 myšlenek národních pohybů mimo ně, protože ta cesta je pro celý svět. Ta cesta nastavení společnosti v Děržavě Čechoslovakia dává nový světlo a nový způsob života celému světu. A takovouhle knihu by měla mít každá država, každé državí. Hej? V rodině by stačil A4 formát, jo? Když to přirovnáte, A4 je poloviční, jo? Takže poloviční formát A4 pro každou rodinu. Okay? My tomu říkáme rodčinu. Pro každou rodčinu takováhle velikost, ale pro Děržaví by mělo mít takovouhle knihu. Hej? Je to 2 A4. Máme tady, když jsem tu knížku dělal, ta knížka je od roku 17. Takže v roce 2017 jsme tady napsali Československo žijící z vůle lidu. Hej, je to placka, kterou jsme měli v té době na šemíku, kterou jsme ukazovali, když jsme jezdili rok po Československu. Tady jsou napsány, je to pramen živoucí paměti. Pramen živoucí paměti. Do toho píšete věci, které se děly. My jsme do toho vlepili určité, když to řeknu, v roce 2021 jsme zjistili, že to je 1021 a slovanských nebo slavianských 6529. Takže to jsou všechno, když to řeknu, zápisy, které jsou psané za života. Hej? Prožitý životy, proto jsou to prameny živoucí paměti. Tato kniha, takováto kniha by měla být v každé državí a taková menší kniha v té velikosti A4 by měla být v každé rodčině, v tom samoděržaví, kde se vám narodil syn, tak napíšete, narodil se nám syn. Našemu samoděržaví se narodil syn, dcera, umřel dědeček a tak dále. Tady, to jsou ty knihy, které se tady pálily od dob křižáků. A do těch rodových. Do těch rodových.
Samozřejmě, tohle je děržavý. Já to říkám do těch rodových, do těch menších, do těch rodčinných, do těch samoděržavých. Každé samoděržaví je vlastně rodčina. To, co jste schopný sám obhospodařit, to, co máte v tom samoděržaví v té rodině, v té rodčině. To znamená, samoděržaví by mělo mít takovouhle knihu, děržaví už by mělo mít tuto knihu. Místo matričních, tyto naše knihy. To by měl ten charakterník chránit. To by měl ten charakterník chránit. A pojďme, Mojmíre, k tomu roku 1991. Takže tady jsme zjistili, že Československo je na tom nějakým způsobem dosti špatně, že jo, každý to nějakým způsobem řeší. Jo, my jsme vám řekli, kde jsme, my víme, že tady už prodali naše území a tak dále a tak dále. Takže my máme tu šanci, my máme ten zákon 424, že jo, z roku 1991, ale my vlastně... Polož otázku. No tak my vlastně to ani vyloženě nepotřebujeme, ne? Jak jsme si to dneska... Takhle vám to řeknu. My jsme užili všeho ve prospěch toho, aby se každý měl možnost vyjádřit, ukázat, jakým způsobem smýšlí a jakým způsobem nakládá s věcmi, které jsme ukazovali všem. A ten zákon 424 se určitá skupina snažila zlikvidovat, zrušit. Hej? Občanští aktivisté tady mluví o tom, že se vrátíme do nějakého, když už do roku 90, tak to byl pan Hlásenský, tam mluvil o datumu někdy 9. No, tam je to převedení z té zastupitelské těch sborů na ty zákonodární. No. A to bylo v tom roce 90. V 90. a tak dále. Podívejte se, my nepotřebujeme zákon 424. My jsme ho všem ukázali, že došlo k té vlastizradě a velezradě. Pro nás je to určující zákon té vlastizrady a velezrady. Protože v tom datumu se tady dělá ta vlastizrada. A naplněná vlastizrada byla od 1. listopadu 1991, kdy politické strany a hnutí začaly kuponovou privatizaci a začaly porušovat zákon 424 z roku 1991. To znamená ten paragraf 5, kdy ty politické strany obsadily to federální shromáždění a až do 31. prosince tam protizákonně uzákoňovali věci, na které neměli mandáty. 31. prosince 1992. Jo? Tam proběhly ty podvodné volby. I přes ty podvodné volby se dostal Alexandr Dubček. Proto ho museli zabít, když byl předsedou federálního shromáždění. Alexandr Dubček byl předsedou federálního shromáždění na cestě do Prahy. Byl na něj spáchaný atentát. 3 měsíce ho drželi v nemocnici. Po 3 měsících zemřel. Hej. A měsíc a den poté vyhlásili zánik ČSFR, protože Alexandr Dubček jim stál v cestě. Nebylo to kvůli nějakým polským blbečkům a tyhle ty věci, jak se vám snaží tady na to, jo, že měl někde vypovídat o nějakých Polácích a tak dále. Není to pravda. Jel do federálního shromáždění, na zasedání federálního shromáždění, na které nedojel, protože by jim to tam všechno zboural. Takže on byl první vraždou, politickou vraždou na našem území. No a v tom roce teda 1991, tak to je vlastně ten náš odrazový bod, jak si říká. To je ten odrazový, to je přesně ten pevný základ. To je ten pevný základ toho mostu, který nám umožňuje přejít do toho našeho prostoru bez nich, bez těch politiků, bez těch zaprodanců, bez těch zástupců těch všech politických stran a politických hnutí a všech režimů, který se tady vystřídali za těch 107 let.
My si vybíráme z každé doby, my se nezastavíme. My se nezastavíme na nějakým 48. My se nezastavíme na nějakým 68. My se nezastavujeme na nějakým 89. My se nezastavujeme ani na dnešku, protože pořád jsou to dějiny Československa. Pořád se tyto dějiny dějí na našem území Československa, takže my se nezastavujeme, ale vybíráme si z každého období to nejlepší pro nás, pro přeživší potomky národů Československa. Proto jsme tady. Proto vám ukazujeme to, že nám už není potřeba ani zákon 424. My ho nepotřebujeme, protože to nejdůležitější, co můžete udělat, je rozvázání občanskoprávního svazku, vyvázání se z občanského otroctví a tvořit v tom prostoru, kde žijete, to državí. Žít v tom državí na základě toho prováděcího konu. Ten prováděcí kon, to znamená ta dohoda člověku. Znovu, četla jsi? Ne, jenom tady kousek, to už jsme četli několikrát, to už nemusím. Každý, kdo si ji přečtete, prosím vás, přečtěte si ji, máme ji na stránkách, máme ji všude. Nejsou to stanovy nějakých, když bych to řekl, politických hnutí, zapsaných spolků, jo, a tak dále. Nejdeme cestou zapsaných spolků, ani podílových družstev. Nehrajeme na to, chápete? Nehrajeme na to. Je to dohoda člověků. No a když se bavíme o tom odrazovém bodu, takže ano, přesně tak, jak jsi to říkal. A co se teda bude dít poté? Aby tady jako jsme všem řekli. Takže budeme rušit ty zákony. Tak jednak tím, že se budeme v tom místě, kde žijete, to znamená na těch vesnicích, na té vsi, se budete neorganizovaně na tom režimu politických stran a hnutí organizovat. Tak víte, kolik vás v té vesnici je. V momentě, kdy budete mít většinu v té vesnici, přebíráte vesnici, zřídíte si a převezmete vesnici od spoda, vyberete si ze svého středu ty charakterníky, který budou v tom prostoru místo starostů, nahradíme je těmi radosty, který budou pracovat ty 4 hodiny pro radost všech. Na ty listiny, na tom už pracujeme. Samozřejmě, že na těch listinách pracujeme. Není potřeba teď ukazovat ty listiny, není potřeba teď dávat ty listiny, s kterými poběžíte za starostou, protože vy za starostou nepoběžíte vy, ale poběží v uvozovkách, půjde tam celá vesnice. Protože v momentě, kdy vás bude víc jak polovina na té vesnici, tak můžete svolat tu svoji ves, kde žijete, tam si veřejně vyberete ze svého středu ty charakterníky a s těmi charakterníky půjdete za tím starostou, že toto je váš radosta. Tohle to už jsme ukazovali v roce 2011, protože to bylo součástí změny volebního zákona a převzetí správy do svých rukou od spoda. A na to všechno jsi připravený? Samozřejmě, máme připravenou změnu volebního zákona, která bude probíhat na bázi toho, že to bude veřejný, že každý občan v té vesnici při dovršení 18 let bude na té kandidátce, protože to bude velká plachta. Jestliže vás je ve vesnici 600, pak bude 600 men nahoře, teda pak bude 600 men tady, 600 men tady a vy si u svého jména vyberete těch 10, 11 radostů, který budou spravovat to území pro vaši radost. Tak a to znamená, že ty zákony od toho roku 1991, tak ty, co oni vlastně vytvořili, doteď budou zrušeny. Ty, co nám jsou k
moci ku pomoci, k té moci, budou naše a ty, které nebudou, jako ty, které jsou od toho, budou rušeny. To znamená privatizace zrušená, protože je to vlastizrada, velezrada. Zánik ČSFR, to znamená zákon 542, zrušen. Všechny ty věci, které jsou v neprospěch nás, přeživších potomků národů Československa, budou rušeny. Veřejně rušeny. Hej. Tak a bude se stejně přecházet na ty kony. Jestliže tady je nějaký zákonodárný sbor, že tady někdo předkládá zákony a tak dále, předkládá něco, co je mimo naše kony. Takže nebudeme mít žádné zákonodárce, ale už máme připravené ty konné výbory. Budou konat. Hej? Bude to konný výbor. V každé vesnici konný výbor, který bude konat na základě konu, který si v té vesnici stanovíte a tak dále. Máme tady, když to řeknu, 9, toto je 10. kon, máme tady 9 konů, máme tady vlastně 3 kony. Nejzákladnější. Máme tady vlastně, máme 3 kony, máme tady 3 kony, tady máme 3 kony, kterých je řečeno vše. V té jednoduchosti je ta síla. Není naším cílem ani úkolem tady vydávat tisíce zákonů, jako jich tady vydáno je. Všechny budou rušeny a základem se stávají prováděcí kony državy Čech a Slovakia. Prováděcí kon 1, 2, 3, žádných 103, žádná Committee of 11 nebo Committee of 300, Rada 11 a tyhle ty židozednářský návyky, nic z toho u nás není. To znamená, aby nevznikl nějaký takový chaos, abychom se mohli srozumitelný, odrazit. Jas všem, že to pochopí i uklízečka, že to pochopí zedník, že to pochopí každý, protože politické strany a hnutí jsou odděleny od státní správy, to je úplně jasné. To znamená zákon 424, převzetí správy našeho území na naše rozhodování ve všech skutečnostech naší země, dohoda člověků, to je ten nejvíc. Hej. To, že tady máme prováděcí kon 2, správa našeho rodového území je v rukou člověků. Žádných politiků, hej, nic takového. Odvolatelnost znovu, protože jsme pracovali na těch myšlenkách, když to řeknu 17 let, se ty myšlenky rodí a posouvají. Tady je 17 myšlenek národního pohybu mimo ně. Jejich základem sloužilo a slouží 17 myšlenek skutečné demokracie. Kdo znáte myšlenkový proud skutečná demokracie před těma, když to řeknu od roku 11, kdy jsme tyto myšlenky za skutečnou demokracii ukázali, jak se říká, do světa, tak my tady máme právě změnu volebního zákona. Ten volební zákon odmítáme cokoliv tajného. Žádná tajná setkání, žádné tajné maily, žádné tajné hlasování. Vše veřejně, dohledatelně, protože ta plachta, která bude viset na té vesnici, vám bude sloužit k tomu, že když vás některý ten radosta bude oklamávat, kdyby se to stalo, že vás bude klamat a že mu přestanete důvěřovat, tak přijdete k té plachtě u svého jména a u jeho jména uděláte červený puntík. A protože budete vědět, že vás tady je tisícovka, že tady je 1000 lidí, který si vybrali toho dotyčného radostu, a budete vědět, že ho vybralo 400 lidí, kteří mu dali ten hlas, který mu ho vybrali, hej, tak z těch 400 ho můžou odvolat, jenom těch 400 ho může odvolávat. Ne těch, kteří volili někoho jiného a on se mi nelíbí. Ne. Když je to veřejný,
tak ten dotyčný dostal třeba 450 hlasů. V momentě, kdy vy budete mít 250 hlasů, který klamal nebo oklamal, tak si toho dotyčného zavoláte, jak se říká, na kobereček a on vám bude 4 dny vysvětlovat, co dělá, proč to dělá. A jestli vás neuspokojí, tak vy si vyberete místo něj jiného. Do 5 pracovních dnů. Vyměnitelnost kohokoliv, kdo zklame tu důvěru v něj vloženou. To znamená, já jsem chtěla jenom dodat, Mojmíre, že tohle vlastně, ano, to jsou ty naše návrhy a tak dále, ale na tom všem se dá pracovat, že jo? Tak tady, na čem? Na tom všem, jako na všech těch myšlenkách, na tom všem, na té děržavě. Tak jako nikdo ještě vám tady nikdy vám nikdo neukázal, jakým způsobem bude probíhat výběr. Ještě nikdo nepředložil jiný návrh, jak vybrat ty lidi ze spoda. Všichni vám o tom mluví. My vám to ukazujeme názorně. Znovu, plachta, kde vy si vyberete u svého jména toho dotyčného. A ten dotyčný v jeden den získá určitý počet hlasů. Z 1000 může vyhrát ze 420. Chápete to? Když vás zklame a bude tam mít u 250 lidí červený puntík, pak vám přijde vysvětlit, proč činí tak, jak činí, proč koná tak, jak koná, jak to vidí. A jestli vy to shledáte neopodstatněný, neodůvodněný, vyměníte ho do 5 pracovních dnů a na základě toho, že je to veřejné. Nikdo vám nikdy neřekl, jakým způsobem odvoláte politika nebo kohokoliv do 5 pracovních dnů. Jsme jediný, který to říkáme od roku 2011. Všechno je to postavené na tom, že všechno probíhá veřejně. Nikdo to nikdy neřekl. Takže jestliže má někdo nějaký lepší návrh, v pohodě. No, tak a to znamená, jak jsi říkal, že se budou rušit určitě, tak tady máme náš zákon na jazyk československý. Jazyk československý projde změnou. Na základě písma našich předků projde určitou změnou, určitým prolnutím se staroslovenskou Boukovicou, s runama, s karunama. Takže ano, bude tady platit. To bude takový postupný vývoj, ano, samozřejmě. To bude postupný vývoj. Dneska zákon o jazyku československém není. A znovu vám chci říct, zrovna dneska jsem měl na to otázku, byla tam písnička, kterou dělá ta umělá inteligence, kde právě mluví tou srbo-slovensko, polštino, jugoslávštino. Věždu národní. Tak, věždu národní. Tak, věždu národní. No to je jedno, je to umělá inteligence, která tady právě tyhle věci už má, jak se říká, jakože podchycený. A my jsme tam řekli jednu věc, protože umělá inteligence ví, že bude útočit a musí útočit na naše území těmi projekty. Proto útočí na vaše podvědomí. Proto vy těm písničkám jakože rozumíte. Jo? Že rozumíte ty písničce, že to s váma jakoby ladí, protože najednou rozumíte, co se v tom říká. A vy víte, když přijedete do té Jugošky, já tam byl jednou. A v té Jugošce jsem se domluvil všude, protože je to náš slovanský jazyk. Ale ta umělá inteligence z toho vysekává tu část a je to připravené, aby to navrhli nám sem, protože naše ty mozky, naše vědomí je to, které mění ten svět. Není to to, co sem přichází z toho zahraničí, včetně to, hrajou nám tady na nervy, jak se říká. Chápete to? Brnkají nám na ty strunky, a vám se to i některým líbí, protože najednou rozumíte tomu jazyku.
Ale je to mířený na nás, protože ten československý jazyk je nejbližším jazykem našich předků. Československý jazyk, znovu vám to říkám, československý jazyk. Slyšíte to dobře? Československý jazyk je ten nejblíž našim předkům a nejvíc rezonuje s tím vesmírem. Protože nám tady to zachovali nejvíc. Pokusili se to rozdělit i na Slovensku, kde nevíte ani, že je březen, že nevíte, že je listopad a tak dále. Stejně tak zaútočili na Rusko, tam to smázli hned. Ani v Rusku neví, že je listopad. Nejvíc toho v tom českém kalendáři toho zůstalo nejvíc. Pak je tady polský kalendář, kde toho zůstalo méně. Na Slovensku nezůstalo taky pomalu nic. Tam je to stejný jako v angličtině a tak dále. Jo, takže ano, cílí na naše území, vědomně cílí na naše území a činí to s vědomím. Vědomně to dělají. Proto ty videa vám teďko sdílí ta ezoterická scéna. Proto jsme teďko napsali určité komenty pod ezoterické sdílení našich přátel a tak dále. Odmítáme ezoteriku. Odmítáme ezoteriku, protože je to falešné. Ano, ale samozřejmě, jak jsem říkala, podívej, je tady nějaký směr a ty to víš. Teď je nejdůležitější, abychom šli právě tím dobrým směrem. To znamená, v roce 1991 máme odrazový bod. Pak se to vlastně celé bude napravovat. Krok po kroku. Ale stejně tak víme, že jsou tady falešné cesty ezoteriků, který vám v Bohu, v Ježíši Kristu, v bohách, stvořitelích přinášejí to cizácké. Takže ano, osvobozujeme se i od těch židozednářsko-křesťanských pojmů, jako jsou andělé, bohové, stvořitelé. A to platí okamžitě stejně, jako se vrušují zákony. Ano, ale řekla jsem to takhle. Ten směr je důležitý. My teď musíme nabrat právě ten dobrý směr. To znamená, teď je to tady chaotické, jo, lidé trochu jsou třeba, dejme tomu, zmatení. My nabereme ten směr, bude tady vlastně ten rok 1991, od toho si můžeme odrazit a poté krok po kroku všichni samozřejmě, protože budou založené, dejme tomu, jsou věci, které budou hned. Jsou věci, které budou hned. To znamená církevní restituce a všechny tyhle ty věci ohledně církví se budou rušit okamžitě. Ano, já se teď o tom nebavím. Tam nebude postupně. Já se bavím o tom, můj míře, že tady těch 107 let a že si všichni se musíme učit, můj míře. A tohleto všechno si budeme učit všichni navzájem. Tak samozřejmě, že ty školy budou i pro otce, matky, včetně synů a dcer. Je nejlepší ta cesta, když do té školy bude chodit jak otec a matka, tak dcera a syn. Protože i ten syn a ta dcera, když jsou ve věku 6 let, mají vize, mají vědomí, jsou napojení na to vědomí, jo, a tak dále. To se ví i těch indigových dětí, kde se těm dětem to vědomí rozšiřuje, s kterým přišli. Zatímco to školství Jana Amose Komenského, jezuitské školy, nám to vědomí zabarikádovali. Proto já jsem do té školy chodil a nechodil, ačkoliv jsem v té škole byl, přesto jsem tam nebyl, takže mě ten mozek toliko nezablokovali těma jejich blokacema, které jsou sofistikovaně vytvářený, protože je to vidět i na našich dětech. Jak dokázali našim dětem zblbnout hlavy, jak dokázali našim dětem převzít to vědomí a otočit je
proti svým rodům, rodičům. Takže ano, to vzdělávání těch rodových škol, těch rodových center by bylo jak pro děti, tak pro otce i matky. Ano, samozřejmě, protože celý ten, jak říkám, nejdůležitější je nabrat opravdu ten správný směr a právě proto vám to tady celé říkáme, ten správný směr. Ale musíme tam i odčlenit, ale tam se musí vyčlenit, aby se do těch škol nedostávaly tyhle ty skrytý ezoterici. Který už teďko si dělají školky, tábory dětský a tam zasívají to cizácký, to ezoterictví. Takže jako budou se tady ty věci měnit, ale měli by u toho být charakterní lidé. Ty, kteří projevili charakter, ty, kteří s tím vědomím pracují a tak dále, aby nedocházelo k tomu, že budou děti odcházet na školy, kde se budou učit angličtinu a cizí jazyky a tak dále, protože je to ezotericky zajímavý. A nese to nějaký penízky. Takže to bude, samozřejmě, že se oddělí ty ezoterici a tak dále. Takže samozřejmě, ale to musí být i takovej, jak bych to řekl, i to říznutí do toho. Jo, to. No, tak ono jako... Protože dneska ty děti s tou láskou ezotericky, všichni s tou láskou, se máme samozřejmě. Jo, takže myslím, krok po kroku se poté dostaneme právě k tomu našemu slavensko-arijskému, bych řekla, duchu. Koukáš se tam na nějakou? Jan Šíma, 21. Nějaké otázky? 5 to je náboženství, které odvádí pozornost od těla, duše a ducha a vytváří nerovnováhu mezi kony. Prostě nástroj na ovládání nevědomých lidí. To je ezoterika. Samozřejmě, přesně tak. Aby se nikdo nemohl stát člověkem. Přesně tak, my jsme se s těmi ezoteriky sešli v živém žlebu a tak dále. A tak dále. Takže ano, jsou v každém prostoru, jsou tyhle ty ezoterici, který vás vedou ke stvořitelům, bohům, andělům a tak dále. A to jsou ty věci, které řešíme i vnitřně. Tak. U nás býval deníček a když si ho po létech přečteš, je to mazec a mnoho vzpomínek se ti vrátí. Hej, deníčky jsme měli taky ve škole. Deníčky, hej. No a to ještě vlastně byly, nedávno máme tu vzpomínku na ty rodové knihy, že to vlastně bylo takhle vedeno a až do chvíle, kdy vlastně ta fara to převzala a potom ty národní výbory, že jo. To byly ty židozednáři, to byly ty židozednářsko-křesťanský upalování těch babiček, pálení knih. Toto byly první knihy, které se pálily. Byly to ty naše knihy, jako pak začali psát ty jejich kroniky, jo? Kronika, proto jsme to nazvali, že jsou to ty prameny živoucí paměti, že jsou psané za života, co se stalo a tak dále. A dobře víte, že všechny kroniky byly uneseny. Jo? Všechny kroniky, když byl někde kronikář, tak ty knihy jsou unešený, jo? Ukradený, zašantročený, uchovaný, uschovaný. A to je ta obnova právě i toho. Proto každá rodčina, to znamená rodčina, by měla mít svůj pramen života, svůj pramen toho života. Ten kořen toho života měla by mít každá rodina. A každé to děržaví by mělo mít takovýto pramen živoucí paměti. Každý všude. Přesně tak. Mimo ty jejich registry. Ty převezmeme. Ale tohle nebude v těch registrech. Takže to převzetí těch registrů, protože to je vlastně ten největší klik.
to je ten největší klid, tam je největší jistota, Přesně když to tak. bude v národních rukou samozřejmě a tam už nebude hrozit žádná soukromá ruka, která tam natáhne, která nám Proto hledáme vlastně lidi, takhle nás který, bude proto hledáme lidi, kteří mají ten charakter, který prokážou ten charakter. Stejně tak je našel i Putin. I Putin našel ty charakterníky, který byli těmi oligarchy, kteří začali vracet ty majetky ve prospěch té země. A stejně tak je hledáme i my tady. Ty charakterníky, který projeví ten charakter. Ty podnikatelé, který vědí, že 10-20 milionů, který mají, jsou jim k ničemu. Lusknutím prstu přijdou o vše. Tak je to postavený. Když nic nevytvoříme, přesně tak to bude. Takže tady v této struktuře, abyste věděli, protože je velmi důležité, někteří lidé tady tvrdí to, že už to není důležité, protože tady to je jenom za sebe, za svoji rodinu, jo, a tak dále. Ale je velmi důležité to, protože Děržava Čechoslovakia, jedna ze zakladajících děržav Svazu slovensko-aryských svobodných rodů. Důležité je to, že jako národ máme tu sílu. Jako národ. Správa země. Děržava Čechoslovakia jako národní spolužití člověku. To jsme tady ještě vlastně neřekli. Tady samozřejmě jsou různé formy. Forma našeho spolužití je národní spolužití člověku. Všimněte si, někoho děsí jednoduchost. Jo? My jsme totiž už naučeni na to, že to, když není něco složité, tak už je v tom nějaký fígl. Takže není v tom žádný fígl. To je právě ten jeden duch. To znamená, forma našeho žití je národní spolužití člověku. Velmi jednoduché. To znamená Triglav, který byl 4. července 2024, byl, jak bych to řekla, vznikl ano. Na základě nutnosti a znalosti. Na základě nutnosti a znalosti. Tak, jak vznikl Triglav poprvé, už se nebude dít, protože ten Triglav bude vznikat v tom novém prostoru výběrem z těch nejlepších z nás, které si sami vybereme. Tak. To znamená ten výběr Triglavu, ten výběr konného výboru, který je součástí Triglavu, vznikl na základě té nutnosti a znalosti. Tak. Byla to nutnost a znalost. Ano, protože nikdo to zatím nechtěl udělat, tak samozřejmě kdo jiný než my. A Rada Děržavy, takže ano, Triglav jako správa naší země a správa krajů jako Rada Děržavy. Jo? A správa měst a vesnic, to jsou ty konné výbory. To znamená, nechceme tam dávat ty národní výbory, protože to už by mohlo tak jako docela, si myslím, být zase spojeni s lidmi, kteří třeba mají špatné zkušenosti s tou první naší érou Československa. Však je to tak, aby jsme se nepojili s ničím, tak. Ale vybíráme si z toho to nejlepší. Výbor byl vždycky výbor. Tak, aby jsme bylo se, to ano, výborné, přesně tak, jak jsi to řekl, výbor. Aby jsme se nespojili s ničím, aby to vlastně v nikom nevyvolávalo, ať z téhle strany nebo z druhé strany nic, aby to opravdu byla ta očista do čista. To znamená výbory třeba životních potřeb, my navrhujeme, jo, třeba výbory životních potřeb, zahraniční, zemědělství, zdraví, rodových center, což opravdu pokládáme za velmi důležité, protože naše dcery a syny jsou, myslím, myšlenkově velmi zanedbaní. Podílových výsledků? Čím dřív, když tomu dítěti jsou 2-3 roky, začne mluvit, čím dřív se spojí
tím otcem a s tou matkou i na základě vědomostí, že tady je to runový písmo, že tady jsou ty karuny, že tady je staroslovenština, že tady je to naše, tak je můžeme použít, ty děti ještě nás budou učit. Takže to jsou všechno věci, které nás čekají. Je to úplně zcela jiné školství, než na který jste dneska vůbec. Ano, je to přesně tak, protože nebude tam, není to žádné omezování, my tady omezujeme ty děti a my je vlastně ten jejich a to jejich napojení právě na ty naše předky, my to vždycky na tom začátku umlacujeme. A to musí skončit. Tohle musí skončit, aby se právě mohli vyvíjet. Protože tady byl tady zabržděn právě ten vývoj těch člověků. Nejenom zabržděn, ale byl tady doveden právě těmi ezoteriky, těmi všemi. Tady byl dovedeny ty cizácké projekty, na které vlastně lidi naskakují pořád a pořád, ale byl zabržděn ten náš vývoj. Takže potom dále, takže ty rodové centra jsou velmi důležité. Pak třeba výbor podílových výsledků, to je taky velké, tam měníme celou tu ekonomiku, celé ty fikce, takže my absolutně odkládáme všechny fikce, ani se nebudeme mazlit žádnou právní fikci, nic takového. To znamená, tady jsou podílové výsledky, prostě pracujeme, všichni pracujeme tady, aby se naše rody a naše národy měly dobře. Ale pracujeme na tom, co nás baví. Tak, ano, to je. Okay. Pracujeme na tom, co nás baví, protože to, co vás baví, v tom budete pracovat ty 4 hodiny, budete tvořit to, co vás baví, to, co umíte. K tomu prospěchu všech těch ostatních a tak dále. Znovu vám připomenu, že ty 4 hodiny práce, které budete vlastně pracovat na tom, co vás baví, se budou počítat i stavby rodinných domů pro ty rody, pro ty rodiny, hej, kde budete dostávat právě tu podporu, hej, toho prostoru državy Čechoslovakia, protože jestliže se někde objeví nový, když bych to řekl, já nechci říkat manželský svazek, ale když se objeví ten syn váš a ta dcera, která si najde toho chlapce a budou spolu chtít začít a budou stavět, tak jim pomůžeme všichni a odpracujeme si ty 4 hodiny tak, jak to bylo. To, co si pamatujete, že šla celá vesnice postavit ten dům a ten dům, protože byl ze dřeva, ze suchého dřeva, tak byl za 3 měsíce postaven. Hej? No já si myslím, že tohle už jsou samozřejmě další jiné věci, protože my se vracíme k té člověčině a to je vlastně jedna z věcí, která do toho patří. K té soudržnosti, kdy budeme držet při sobě, protože tak to je. To držení a držet při sobě. Tak a tady to zní moc hezky, je třeba právě ten Triglav na jednání mezi těmi národy. Tak. Zasedání, dejme tomu těch Triglavů, ostatních děržav, to znamená těch okolních zemí. A tady to, jak mám napsané, podívejte se, ono je to moc hezký, když se na to podíváte, jak jsou tam ty žádné obchodní zóny, žádné státy, ale jsou to ty děržaví, třeba Polsko, děržaví Jugoslávie, děržaví Československo. Jak je to teda tady vlastně v těch našich kořenech, v těch slavensko-aryských rodech, jak to zní úplně jinak, už ta vibrace je úplně jiná, ale samozřejmě berte to tak, že ten směr je jenom, aby jsme opravdu tady z tohohle, musím říct, obrovského hnusu se dostali právě tady do tohohle směru, ale jak to půjde dál, to je právě ten směr, o kterém jsem mluvila. Aby jsme nabrali ten dobrý směr, tady máme takové možnosti, je tady ten začátek, neexistuje to, že něco nejde, to neexistuje a jak to bude dál, kam se posuneme, kam se budeme vyvíjet,
jo, tak to už je opravdu na nás všech. To je na nás všech. Ta budoucnost těch našich dcer a synů, tady, když jim zanecháme ten krásný svět, tak už bude prostě... Podívejte se, já jsem 65. ročník. Jsou tady lidi, kteří jsou, když to řeknu, 50. ročníky. 55. Jo, nebo 45. ještě bych řekl. Jo? Jsme to my, kteří jsme to v uvozovkách přehlídli, co tady udělali. A jsme to my, co si pamatujeme tu dobu, která byla před a po. A znovu vám říkám, my jsme ta poslední generace, která to tady může narovnat. Naše děti už si to nepamatujou, naše děti už to nevědí a jsou zblblí tím manažerstvím a těma blbostma. A tou digitalizací. A marketingem a digitalizací. A proto jsou tady tyhle ty mladí, jo, živí, který se snaží tady, když bych to řekl, za jakoukoliv cenu udržet ty občanské průkazy. Já vám říkám, v momentě, kdy se začnou hromadně ztrácet a nahlašovat ztráty občanských průkazů, překročí to hranici 100 000, už jim to padá. Už to bude nezadržitelný. Proto vás tady lákají do všech možných věcí. Proto se tu zesměšňuje myšlenka ztráty občanského průkazu a tak dále. Proto se vám říká a vnucuje, že to je nic, to je takový nic. Je to to nejdůležitější, je to to nejmenší, co můžete udělat, protože vám to nepřinese žádnou škodu. Protože za 3 léta tady žijou babičky, dědečkové, tatínkové i děti bez občanských průkazů. Na pasy. Ale jenom jsem ti chtěla doplnit, je to přesně, jak říkáš, ale to, že vy ten krok uděláte, tak to ještě neznamená to, že si potom sednete a nebudete dělat aby se stalo to, že nám někdo volá a říká, nebo že nám někdo píše, no já už 3 roky nemám občanku a furt se nic neděje a tak dále. To je přesně ono. Myslet si, že ztratíte občanku a že budete sedět doma na zadku a nic nedělat a že jste udělali všechno, tak to není. Jo, tak to není. My budeme mít v Olbramovicích i pomocným rukám určité posuny věcí a tak dále. To řekneme v Olbramovicích. Už jsme se o tom částečně pobavili. Určitě, ale tady nejde o to něco někomu diktovat. Tady jde totiž o to, že si musíme uvědomit, že to neděláte pro nás. Jestli si někdo myslíte, že ty věci děláte pro mě, to se naomylu teda. Jo? A je to na vás, na každém tom rozhodnutí, jakým směrem půjdeme, protože vidíte, kam se podíváme, tak když si uděláme takový jemný filtr, politická záležitost, tak to nebudeme ani rozebírat. Jo, to je velký jas. Takže jediná nepolitická cesta. Jediné jsou nepolitické cesty. Dobře, tady žádná jediná, tady tohle... To jsme jedinečná, ne jediná, jedinečná cesta. Jo, já myslím nepolitická. To jsme jediný, který jdou cestou nepolitickou. Tak I když vám tady někdo tvrdí, že tady existuje nějaký fórum lidu, jakože nepolitický, že to není nikde zapsaný, skládá se to z občanů. Občan je politický subjekt. Lid je politický subjekt a vzniká a zaniká zákonem. To už vám ukázali zákonem 542, kdy zanikl lid Československa, ČSFR, lid ČSFR a občané ČSFR. Zákonem. To znamená občan, lid a celé lidstvo je politický subjekt, řízený soukromými, právnickými, politickými osobami. To je na celém světě. A dělají si tady, co chtějí a ani trestní oznámení vám nepomůžou. Nic vám nepomůže. Trestních oznámení jsem podal na celém území Československa od až do Košic. Rok života.
A všechny tyhle ty trestní oznámení, originály a stížnosti na ty policajty, kteří to s náma sepisovali, leží ve sklepě, jak v trezoru u Alojze Hlásenského ve Slavkově u Brna. No ale nepomohlo to nic, že? Nepomohlo. Že máš, víš, teď by to mohlo pomoct, aby pan Hlásenský ukázal a doložil, že nedošlo k promlčecím dobám. Že nedošlo k promlčecím dobám. Že ty trestní oznámení byly podaný. Hej? No, nemusíme se tady rozčilovat. Nemohlo dojít k promlčecím dobám. Nemusíme se tady rozčilovat. Jsou tam my si důkazy. tam prostě zajedeme, to je v pohodě, to nemá smysl ani rozebírat. My si tam prostě proto přijedeme. Takže tady v tomhletom ani ty trestní oznámení jakékoliv podle i tvých zkušeností nepomůže, takže... Můžete psát bambiliony, každý den můžete poslat 50-100 trestních oznámení mailem, to si jenom hrajete. To je jenom hračka. Jo? Pro ty lidi, kteří jsou ajťákama, napsat jeden mustr a poslat ho 150 mailama na 150 institucí, to je jenom hračka, to je nic. To je nic. Místo hraní PlayStationa si hrajou tady takhle s váma. Žádný trestní oznámení, který posíláte na tenhle ten režim a na tohleto, co se tady děje, je nic. Nic. K ničemu. Je to jenom k odvádění pozornosti. Je to jenom k odvádění pozornosti. Ano, se tady nějak bouří, hele, ten Perun ti dává za... Protože vy jste občané. A vy můžete činit pouze to, co vám zákon nezakazuje a v mezích zákona. Vy nemůžete činit nic jiného. Člověk je zcela něco jiného. Proto se vám snaží teďko vnutit, že budete ten živý člověk a tak dále a tak dále. Znovu úplně v pohodě. A nebo i ta, mě už ti živí, ne, to už jsme to probrali dost, ale nebo i ta politická scéna, která vlastně pořád, jo, i pan, já bych řekla, i ten pan, ta skupina pana Blahinky, Jasan a tak dále, všichni zase všechno je to politika, a všechno. Ono, vlastně když jdou přesně tak, když jsou jdou to těch voleb. A jsou to ty, já vám to řeknu takhle, všichni ty, kteří tam sedí u těch stolů, jsou zodpovědní za to, že tady vládne režim politických stran a krejou vlastizradu a velezradu. Je to pan Blahinka, je to pan Staněk, jsou to všichni ty, kteří tam sedějí. Všichni mají máslo na hlavě. Všichni. Všichni. Není to řešení. A oni vlastně tím, že tam jdou jako čím více těch malých stran, tak že to jo, tak oni úplně to vlastně jedno. tím pomáhají. No, že jo? tam je jenom to, že oni si odfajfkujou, že tam přišli tyhle, ale vy proto ten volební zákon, který jsme přinesli v roce 2011, je postavený na tom veřejným, chápete to, že to dohledáte. Tadyhle Karel si vybral Bohouše, Miladu, Marušku, Mojmíra, hotovo. Takhle to bude viset každý den, bude to veřejná listina. Poškození té veřejné listiny bude nějakým způsobem, já nechci říkat trestně stíhaný, ale tak poškození těch listin. Ani nebude. Ale tohle už je na domluvě na nás všech, jak se to udělá. Tady je základ, tady jsou návrhy a samozřejmě na všem se dá pracovat, ještě to můžeme zdokonalit daleko víc, jo. Všechny ty listiny jsme dělali tak, aby si je každý mohl přečíst, aby k tomu každý mohl přidat něco lepšího. My to poznáme. No, je tam nějaká ještě? No, jestli tady nemáte nějaké další dotazy, my jsme zvali, aby se dnešního vysílání zúčastnili nově příchozí, když bych to řekl, nebo nás oslovující přátelé, s kterými jsme během týdne vlastně měli setkání, takže kdyby se tady projevili otázkama, jo, nebo jejich přátelé, kdyby se projevili otázkou, protože my ty otázky odpovídáme na všechny otázky. A Lubor je připojený už? Já nevím, já to tam nevidím, kdo tam je všechno připojený nebo není, protože oni to tady
strhávají, tady to vyleze na 40 a oni to sklepnou na 30 a na 20. A ne, já myslím tady. To nevidíš. Jo, to není vidět, kdo tam je přihlášený, to není tak jako... Takže jestli se nedostává otázek, tak my kolik máme? 22:05, takže my vlastně už překračujeme 5 minut, takže máme tady... Čekali jsme samozřejmě nějaké dotazy, ale to hlavní, co jsme vám chtěli říct, že tady je cesta buď politická nebo nepolitická. A v té nepolitické záležitosti je velmi důležité si vybrat ten směr. A ten směr tady téhleté myšlenky, téhleté cesty je právě dle našich kořenů a moudrosti našich předků. Na tomto základě my stavíme. Na těchto základech. Můžeme říct zodpovědně, že na našem území se cizáci snaží chytat duše, aby je měli zaregistrovaný pod svými agendami. My žádné duše nechytáme. My žádné podpisy nikde nenutíme dávat. My vás neregistrujeme, protože vy sami si uděláte ty svoje knihy. To vaše državí si udělá vaší knihu. Takže državý Hodonín, državý Brno, državý, já nevím, Jilemnice, državý Tanval, državý Trutnov. Vy všichni si budete dělat svoje knihy, svoje. My vám jenom ukazujeme, že to tady je a že to lze. A jsme vám všem k té moci a k té síle od toho přechodu, od toho na té cestě, od toho občana k tomu člověku, čelavěku, který už se dokáže napojit na ty vaše čela, protože máme ty vědomé prožitky. Takže ano, človíček do 18 let, človíček, pak člověk do 50, v ten moment čelověk a nad 60 čelavěk. Takže no a v každém případě... Vy charakterní čelavěci, vy charakterní čelavěci, který rozumíte tomu, co vám říkáme, projevte ten charakter, protože na vás to stojí. Vás je potřeba, těch charakterních čelavěků. Projevte ten charakter. A hlavně my jsme připraveni. My jsme připraveni a čekáme jenom na vás. Protože ať se to někomu z vás může zdát, že teď je to nějak uspané, nebo že se nic neděje, ale děje. A děje se toho mnoho. Takže my ale čekáme, abychom se posunuli dál. Tak opravdu my jdeme dál. My se nezastavujeme, ale buď to provedeme takto, anebo bez s vámi. Ano. Buď to půjde s námi, nebo to půjde s námi. A buď to půjde s námi a s vámi, nebo to půjde bez vás. Jo? Jestliže pořád budete, jak se říká, sedět a čekat někde za bukem, že ten vítr přejde a tak dále, v pohodě, setkáme se v jiném životě. A nebo samozřejmě my víme, že každý chce zachránit svůj rod a tak dále, nebo tady budete pořád poběhávat a budete nerozhodný a jednou, víte, my vám řekneme jednu důležitou věc. Jednou se budete muset rozhodnout. Tohle to jsou vaše rozhodnutí. Popřemýšlejte, jestli jdete svojí myslí a svým srdcem právě dle moudrosti našich předků, jak se vám to pozdává, že jo? To si musí každý nacítit sám. A víme, co jsme udělali špatně, jo? Vy, který jste o 10 let starší než já, víte, co se udělalo špatně. Já to vím do určité doby, vy to víte od určité doby. Víme, že jsme naletěli a je čas si to přiznat. Ano, naletěli jsme jim. Byli jsme podvedení,
byli jsme za hlupáky, nastudovali jsme si tu cestu a dneska víme, že jdeme mimo ně a že to budou národní pohyby mimo ně. To bude probíhat na celém světě. A to, co jsme tady vybádali my a naši přátelé, tak vám můžu opravdu zodpovědně říct v tom, protože se v tom pohybuju i v těch zahraničních, abych to řekla, bádáních, tak nikdo nedospěl tam, kam jsme dospěli my. Ani nemohli, protože nežijou na našem území, nežijou v Československu, neprožili to, co si tady na nás vyzkoušeli v tom Československu. Oni si to nemohli prožít v Americe, nemohli, hej, my jsme to tu prožili. A proto víme, že celý svět kouká na nás. A my to můžeme porovnat, že? Tak, celý svět kouká na nás. A je zbytečný koukat do celého světa na to, co dělají ty, oni, támhlety. Tady se tvoří nový svět. Tady se tvoří to naše. Ne, nový svět, ne nový svět, ale tady se tvoří to naše. A celý svět na nás kouká. Proto sem lákají všechny ty administrátory, všechny ty agendy. Aby zaváděli do těch slepých uliček. A aby tady chytali ty ovečky. A znovu, žádná podílová družstva, žádná zapsaná společenství, my jdeme mimo ně. Protože nejmenší pro mě nikdy nepřestane být ta nejmenší společnost 15,5 milionu přeživších potomků národů Československa. Tak, protože jsme viděli, že vlastně nic nefungovalo, že jo? Nefungoval socialismus, nefungovala demokracie, kapitalismus to stejný. Chceme říct ještě ten anarchokapitalismus, to je vyloženě absurdní, protože tady ten anarcho nebo libertariáni, to je vlastně i takové politické, bych řekla, to je taky politická idea, jo, a ten, kdo opravdu z vás, vy všichni chcete jít nějakým směrem čistým, opravdu čistým, kde to není zařazené do vůbec žádných šuplíků, protože víme, že si to všechno i tak nějak i vymysleli. Samozřejmě, ať se stydí celá akademická půda, všichni ti, co jste teď nás dovedli vlastně tady do tohohle, ale s tím, že víte co, je na jednu stranu, my nejdeme právě, protože někteří lidé mluví, a tak my se musíme k sobě krásně chovat a musíme to, ano, samozřejmě, to ano, ale na druhou stranu vám dokážou říct, že budou tady trestat a věšet a trest smrti a tak dále. Víte co, tohle ne. A ať když se na to podíváte, protože teď je to pro vás neznámé, ale když se na to podíváte, tak tato cesta je absolutně nejvíc, bych řekla, si můžu použít to slovo, ne duchovní, absolutně. Ale a jako absolutně, jako myslím, jako v tom souladu s těmi předky a s tou naší vlastně duší a s tím svým svědomím absolutně nejvíc, to musím říct, to určitě. Hlavně je to čerpaný i z toho uloženého vědomí těch našich předků v tom písmu. Protože vám říkáme úplně zodpovědně, jakmile si začnete číst v té staroslovenské Boukovici, proto děláme ve středu ta vysílání, kde jsme u toho 4. řádku, čeká nás 5. řádek, 6. a ten 7. To je úplná pecka, ten 7. řádek. Hej. Jdeme krůček po krůčku a bude se vám otvírat to podvědomí. A zjistíte sami, že tato falešná ezoterika, která k vám jde s láskou, a s úsměvem 688, ten stálej úsměv.
ta falešná láska, my jsme tady žili v ljubosti. Ljubost je setrvalý stav. Láska je pomíjivá. Hej? Takže my jdeme v tom setrvalém stavu ljubosti. No, jednoduše říct, jdeme dle moudrosti našich předků, co nám tady zanechali. No dobrý by bylo říct, že jdeme klidně i v dobru. No, tak jednoduchý to je. No. Takže dobře, přejeme takže vám všem, pokud nejsou žádné dotazy, přejeme vám všem krásný večer. Hej, a sláva rodu. Sláva rodu. Thank you.